Tak asi je potřeba říct, že ten náš jako předchozí vizuální styl je za roku 2006, to znamená z doby, kdy se zelení v minulosti dostali naposledy do poslanecké sněmovny. Ten svět dneska už je tak plný informací, že když chceš na něco upozornit, tak to musíš prostě udělat jednoduše, až tak jako ikonicky. Ta vizuální rovina musí být jednoduchá, musí být srozumitelná, člověk se s ní musí snadno identifikovat. Jedno písmeno ve spojitosti s tou zelenou barvou samo o sobě dostatečně říká, že je tady nějaká síla, která chce velkou změnu. To je třeba důležitá věc, myslím si, oproti dalším politickým stranám, protože oni vlastně ty barvy všechny si nějak jako tak rozdali, že? Ale zelený prostě mají a tečka. Celý to asi víc samozřejmě míří, řekl bych, v tom volebním shonu na ty mladší voliče. To je nějaká jako nabídka, řekněme, pro mladý lidi, který se o politiku zatím nezajímají, protože nevědí, co by mohla dát. To, co si lidi dneska spojují s politickými stranami, to znamená právě jako dohody, vazby, určitá forma klientelismu. My tohleto nepraktikujeme, není to vlastně vůbec jako součást toho, proč do politiky jdeme. My jdeme do politiky hledat, definovat a prosazovat veřejný zájem. Samotný to sousloví politická strana, řekl bych, pro mě osobně třeba, úplně jako patří vlastně minulosti. Prostě zelený mají v popisu práce udržitelnost prostě života, udržitelnost planety. A to je pro mě úplně jako klíčová vlastně věc, že bez té planety všechny politické programy jsou dost jako k ničemu. Ta planeta, kterou tady máme, tak ta je jenom jedna. Ty zdroje, které ta planeta poskytuje, ty jsou také jenom jedny. To znamená, my chceme, aby se všichni rovnoměrně, pokud možno, podíleli na tom, co ta planeta nabízí. Že v každém z nás je vlastně kousek toho zeleného, aniž si to jako uvědomujeme.